Čas 2.13. Vyloučená žemlácí číslo 51, Šlahař Jakub, 2 minuty nedovolené držení. Tým domácí hraje v plném počtu. Thank you.
zakázané body. Čas 90. Blok Čechám Žlostí číslo 92, strana Jakub, 2 minuty sekání. Offside. Tým hostí hraje v plném počtu.
23. Frank Domácí, chcelohráč číslo 51, Šlahař Jakub. Asistence hráč číslo 8, Augustin Vojtěch. Stav utkání 1-0. Připomeňte si střelce dnešní první branky. Čas 13.12. Frank Hosík, střelohráč číslo 25, Stach David. Asistence hráč číslo 9, Kindle Denis. Stav utkání 1-1. Thank you.
Offside. Čas 15:13, branku domácích, čelo hráč číslo 24, Cetkovský Jiří, asistence hráč číslo 16, Duňák Lukáš a hráč číslo 97, Ventrbec Matouš, stav utkání 2:1. Na 2:1 nám zvyšuje Jiří! Cetkovský! Jiří! Cetkovský! Jiří! Cetkovský! Děkujeme! Čas 17:25, vyloučen hráč hostí číslo 16, Rebe Jury, držení.
dobře hrát domácí, číslo 16, to měl Lukáš, 2 minuty držení. Probíhá poslední minuta první třetiny. Tým hostí hraje v plném počtu. Tým domácí počtu. Zakázané uvolnění.
offside. Zakázané, volí. Zakázané, volí. Thank you.
zakázané body.
offside. Thank you.
čas 36:55. Branku hostí chtěl hrát číslo 92 Strad Jakub. Asistence hráč číslo 16 Pepe Juli a hráč číslo 51 Benzany Lukáš. Čas 38:27. Vyloučil hráč hostí číslo 9, Kingl Denis, 2 minuty sekání. Probíhá poslední minuta druhé třetiny.
stíhá v plném počtu. Čas 43:21.
Miloček hráč hostí číslo 17, Radek Tomáš, 2 minuty nedovolené bránění. Čas 46:52.
vyloučen hráč domácí číslo 24, Cetkovský Jiří, 2 minuty podražení. Děkujeme.
51-20. Vyloučen hráč domácí číslo 51, Šlahař Jakub. 2 minuty, rozstřih. Čas 51-54. Dlouhší hráč hostí číslo 24, Cash Brandon, 2 minuty sekání. Čas 53-18, vyloučen hráč domácí číslo 97, Petrovec Matouš, 2 minuty sekání.
postavení útočícího hráče na hřišti. Yeah.
diváků. Děkujeme. Probíhají poslední 2 minuty prodloužení. Čas 63:16. Vyloučen hráč domácí číslo 24 Cetkovský Jiří, 2 minuty podražení. Tým domácí si už žádal čas.